Já samozřejmě vím, že hraju z prdele. Nikdo nemusí říkat, ale co má člověk dělat? Když prostě 3 roky točíte sitcom, určitý druh práce, tak se vám to zafixuje, že jo? Zafixuje vám, že mě, prostě vám furt říkají, udělej si pauzu na smích. Když to prostě děláte 3 roky, tak se vám to stane automaticky. Člověk úplně zapomene hrát jako filmově. Úplně zapomene hrát jedné ku jedný, že jo? Jako ze života. Taky man, she's no bitch. No to jest polský chyb.